ne první jenom. Tak jo, jdem do poli a já budu padat jakoby přesně na tu mou značku, jo, když to je. Já taky na to. To neměl důvěru u tebe, ale... Tak známe to už, jsme pár her zahráli spolu. To jsem možná vyskočil moc brzo. Easy profit. Jdete jako na kafe nebo kam? Na kafe? Jako kafe, tady je ta budova jedna z kafe. Tady jsou ty čtyři baráky tady, ty jak jsou, tak tady. Já nevím, akorát... Padají, tým jeden padá na ty paneláky, označím to modrý. Tam padá tým, jsem viděl. O, MK hned. Klasika zas, vole, kůj na lutě, ne, a ty ještě jsi nesebral první věc. No, krása. Taky umám, no. Já nemám nic, ještě. Vojková helma. Mám benzín. Mám benzín, ale já to je benzín, ale. Ej, v té nové mapě to je základ jako vadu, víš, kolikrát tam došel benzín. Já nevím, jak ty, ale tobě vždycky dochází benzín, tyhle. Ty byla, tady je zbraň bez nábojů, no tak to jsem teda nezažil dlouho. Rychlo mi se to stává, když bere zbraň bez nábojů. No, když tam se čtý, vole. Tyhle, to je tady někde. South East, nebo kde? No, na S, na S někde. Tady strší 762, ale já už to nemám kam dát. Porci nějakou zbraně si tady někde nemám. Já mám brokovní. Je Vektor, a brokovnica. Je jo. Peca. Mami. A je kuň tady, vole, rychle pryč. O, AKčko. Já už si tady vylutil dvojkovou vestu. Ty vole, taky máte takový lagy? To je furt zkouší, vole. To je dobré. Třeba se to naučíte času. Dvojkový batový výborně, ale zase víc toho. Ne, v zóně je to dobrý. Leze se víc benzínu, říkáš, jo? No. Tady rukavice si vezmu. Já furt nemám vestu, ty vrďo. Já dvojkový, já jsem šlo ho deklovi tam, v jeho baráku. Vole, kunda tam naběhne, vole, vybra. Vy bych potřeboval toho helmu, kdybyste jí tam měl. To víš, že jo. To vrátě rozstřílím. To dobrý tým. Tady je UMPčko, kde jsou. Tady je miníčko bez nábojů. Tam nebylo, to se nespavilo. To frajeři na těch paneláci, jo, oni se můžou zbíhat ještě dolů. Porci, já nemám dodálku, aaa, toto jsem čekal, jestli toto. Ať se zbíhají, jak chci. Takhle, tam byla, zapomeň na to. Bereš si vrch a spodek. Na vrch. Jo, tak jo, no. To je pozdě. Porci, skoupu nebo na něco M16, něco třeba Red Dot, kdyby někdo měl. A já mám, nemám holograf. A, už mám helm. To nemám Red Dot. Já potřebuji vestu, jakoukoliv. Tady je jedničková, kde jsem. Přízem. Oh, MK další. Tady je další, jo. Je tady další. Jo. Jo. To je to vy, jo, to je to vy. Ty vole, kde jsou ty, kde jsou nějaký Red Doty nebo něco?
Co kde je? To je ta Vesta. Tady. Dej mi nějaký red dot. To co je? Tady ještě nějak dvojkové scope. No, super. Kde seš? Tady na vrchu. Hned, nás, hned u schodu, ve. Tady, pokud to tam svítí, on vždycky přes to přeběhne. Ty můžu dát M-ku, kdyby jsi chtěl. Já mám AK-čku. M416. To mám taky, a tady to leží dole taky ještě jedno. No. Já jsem si vzal jenom taky. Mám pro tebe ten red dot, jestli chceš, našel teď. Jo, kde seš? Jdu tam za tebou do toho druhého baráku. Já mám to jako plomkovní UMPčko, kdyby někdo potřeboval. Tak tady někdo vyhutil už tady ty baráky. Vole, podívej se na něho, kde je na té mapě, lol, vole. To je všecko vyhutěný, ty vole. Ty vole, kurva, s tím plotem zapíčeným to nepře... KURVA! Musím obejít, vole. Tady je pak, tady je to vyloučený, tady ty baráky. A jdeme tady na tu stranu, nebo kam? Já ještě pořádně nevím. Ty plán. Jo, je to otevřený, no, je to celý. Právě nevím, jestli oni nebylo smrdět na vrchu někde, nebo... Tam budou stát dřepě, tam budou čekat, uvidíš. Porci, jak se přepínají ty pohledy, abych ho měl vlevo vpravo toho panáčka? Jak vlevo, vpravo. Ctrl 1 nebo ctrl, jak to je? Já nevím, čeče, tam tady to taky nevím. Ne, když se díváte zleva, někde jste tak to... Tak myslím na Qčku a na Ečku, ne? Qe, je... to je. Myslíš tohle? Ne, já myslím, abyste se dívali, abyste viděli jakoby toho panduláka buď vlevo nebo vpravo podle toho, kde jste, abyste viděli víc za ten roh. To jde? No, jasný. Tady je to nevylučený, to... jo, je vylučený. Jo. Laguje vám to? Oni podle mě jestli neseběhli to jako... neseběhli do města, víš, na obchod a tak. Tam... No je, tady nikdo není. No tady je to vylutěný, ale úplně. Tady je helmo, kdybyste se řekl. Tady je M16, prostě. Red dot, hoši, jestli někdo chce. Taky bych potřeboval aspoň dvojku, čtvrku. Paňo, tady na střeše benzín, nechceš? Tak jo, vím, já se pak vezmu. A to si píš, že jo. Tak jako, řekni mi, jak jste ten obchod, ten barák je otevřený. Jak to přeskakuješ, tady ty sídla? Tady to nepřeskočíš, ty moc daleko. Jako zkus to klidně, jako... Možná na jiném baráku zas? Na v tým vedle. Je to otevřený dole, ten barák, a to typuju, že oni běželi přes obchod a dál, tyhle. A střelba? Z Vestu? Z Vestu, tam někde. To oni podle mě někde obíhají, ale to je až za tím kopcem se mi zdá, vole. Aha, ne, tak jeden borec je to, tady běží. Tak on je tady v té budce. Označím. Trochu jsem ho hitnul, už tam zase vykukuje, ale... Aha, hoši, já nic, já zastřílím do toho betonového sloupu, vole. Já nevidím, tam. Kde. Tady je ta budka na 285. Jsem označený. Dobře. Borci jsou ještě... A pod tím barákem velkým, pod nama. Kde? Tady hned, jsem to označil zelenou. Jo. Tady jsou. Červená hned jeden borec je. Na červené v jedným baráku. Tím druhým, tím zadním. Další je tady hned před náma v tím baráčku. No však toho myslím. Nice. Mrtvé? V prvním patře? A mě už někde bomby od někud zbíčí. Bez dálky, vole. Rašnem to tam. Tem? Rašnem to tam. To je pro někde ta budka, z té budky, jak to tam knoklo prvně.
Tady v tom druhým podle mě to bude všichni toho značovat, tady bude. Tam je mrtvej už, on ho zabil. Jo, v té buce ještě borec, nebo furt se tam plazí, nebo něco, furt něco vidím. A myslím, že mu to někdo furt střílel, ne ještě? Že to bylo nevím, ale já jsem ho tam knoknul. Já vím, ale od tam a právě ještě někdo střílel, víš? Tak tě tam našel. Ale budky, jo, furt. Takže tam běhli dva. A nej Dušane, přímo pod tebou běží borec, do těch do baráku. Po? Je, zabil? Jo. A ten pode mnou ještě? To byl on asi, on, já si myslel, že běží k tomu. Tady on zdrhal, on zdrhal už pryč, no. No. A ještě byl knoknutý? Byl knoklej? Jo, jsem ho knoknul, jo, jsem ho knoknul, no. Je mrtvý. Takže tam bude ještě někde jeden, oši. Jeden, no. To, není to ten borec s tím baráku, ne, to byl jo, vlastně. Je tam, oši, je v první patře. Teď jsem ho viděl ve okně, ale ven. Je za barákem dole, jo? Dostal hity. Už ho vidím. Se healuje už teďka. Píča, píča. Tam u vás za barákem? Ne, ne, nebudu to dělat tím AKčkem, ty vole. Si vezmu to zpátky ten. Ty vole, hoši tady jdou, jsou u mě, z druhé jsou strany. Jsou tady, jsou tady. Je tam u toho až... plotku vzadu. Já už ho vidím. Dostal dva hity. Zůstávám v tom baráku, jo? Tady. Tady na modré, jo? Jeden. Jo. Tam běžej dva. Zpátky to nějak volí, jo. Oni jsou u mě. Jsou u tebe? Tady zas od tam má ten borec, ve. Jo, jo. Jo, z té budky furt, ale. Budka, jo? Takovej one-tap dostal AKčkem mě deadshot knock, vole. Furt! Jo, z toho modrýho baráku. Tady. Na modré. Ty piče, já ho nevidím. No to jsou zase druzí, vole. Teď nevím, odkud mě sejmul. To je ten druhý, to je ten druhý tým. Druhý tým tam někde ze Southwestu. Mám se stáhnout za vama? V pohodě. Jsi na střeše nebo kde? Na schodech. Já jdu za vama. Okay. Jo, pojď. Dík. Máš lékárny? Jo, v pohodě. Jo, no. Tam běží. Neběží. Na té budky ho tam sejbnout. No je tam, jsou tam tři, vole. Tam, jo? Tam jsou tři teď, jeden knoklej a jsou tam dva, jeden je vevnitř na vrchu a druhý je dole. Já už mám jenom 21 nábojů. Jaký potřebuješ? Zelený. Aha, to těch má taky málo. Kašno, prostě musíme něco udělat, nebo nás tam... Ne, jde po schody, jde. Baby, on nebe nechodit. Bacha, za těma bednama vzadu je, jo? Piča. Zostavám, koňo rectus. Knok jeden. Já nevidím. Ale druhého nezvedne. Ne tam na ně, jo? Jo, jo. Já to obíhám jako... Bacha, je tam, zleva za tou vzítkou, já jdu s tebou, jo? Jo, jo, jo. Oběhneme to až okolo toho sloupu, ať se máme kde krej, kdyby náhodou. Jo, vidím, jo. Až za jsem ho možná viděl. Ne, ne. To mě poser. Je tam ještě někdo? Jo, tam na horizontu vzadu, dívej.
Na vestu v dálce, na po horizontu tam běžel, ale... Koně už tu je, ne? Na posledních 30 nábojů, ale... Já 20. Moje bude bedna. Vojtěj, moje bedna. Šperkovej skop, to je. Nechávám tady zelený náboje, jo? Kde? Tady. Jo, jdu. Tam skop nějaký. Jo, je tam šperkovej skop, jo? Ale měli bysme do zóny, protože jako ono je to docela... Chcete někdo nechat něco zeleného? Jo, možná trošku, no, jestli máš, tak bych nepovedl. Jo, tak už jo, nechávám tady, už tady není nic. Naši zóna nás zvali, jo? Má někdo nějakou vestu? Nepoužij to, nezničeno. No já mám jedničku, no. Já mám jedničkovou na sračky. Já taky, no, právě. Do zóny valíme. Za těma borcama. Okay. Aha, já mám ještě UMPčku, ale... Lazis, ale... Že jsou posraní a běžej dál z té zóny, nebo se o tom... No, doufejme. Na sejři a někde tady nás čekají, jo. Já bych řekl, že čekaj, kurva. Dělejte se pořádně tady, jo. Jo, tady ten barák. To všechno lutovali před náma. A to by se měl už někde vidět v dálce, pokud nebude za těma barákama. Až doběhnem tam, jo, to bychom teoreticky, technicky měli zvládnout. Jo, to určitě. A tam si nás počká na benzínce, no. No. No žere mě to trochu, no. Jo, běží tam, před náma, borec. On si lehne do trávy, to je řízek, vole. Je tam. Na kolik krát víc? No, a lepší. Za stromem. Za stromem knoknutý. Na těch 210 nebo kde? Jo, tady za tím stromem, vole. Bacha? To nemusíš, vole, že knoklej, vole. Jde mu granáty. A náboje do AKáčka. Hezky, 4x scope. A tam jsou borec, tam běží borec, vole. Jsem loďák. Ne! Co to bylo? Jo. On běžel a no má zase si lehnul. Jsou piče, vole. Pojď si dalé, vole, že tady někdo bude, vole, u té zóny. Já. Ale ty vole, ta zóna je ta menší je hodně dobrá, vole. Ty vole, dobrý hoši ta zóna teda. Ale jestli nás tady nikdo nekillne, tak... Aha, on doběhl v zónu ten borec a nehle si, že se healne, vole. Teď to vidím, on je těsně za zónu. Vy co mi tam nech, jo, v té benzínce. Benzín. To vůbec. Ten je můj miníčko beru. Trojkové batoh, to je. Nechci umřít. Hej, tak tady končila jedna hra, hoši. Chceš lékárnu? No, až si mu... Jo, dám ti. Je tady dvojkovej scope holograf. Mám aj dvojku a čtvrku, dobrý, já. Máš tady tu lékárnu? Jo, nemáte někdo na trošku víc zelených, ty brďo? Můžeš dělat 50. No, ty jo, já mám miničko, víš, jsem nafasoval teď, dík. Chce někdo nabojet AKáčka, jsem mi na hovno. Jo. Ne. Borci, jestli máte něco dopředu na M16. No, ne. Mám nějakých 199 nábojů, mám 56, takže jestli chcete, vám můžu dát. Nemáte někdo bandáže? Já mám. Není pár jich, třeba ze 5. Já se do bandážu, jedné jdeme tomu lékárničku. Tady je to vybraný. Já bych šel do zóny, ty brděl. Já ti dám, počkej, vybraný. Ti dám nějaký, to je těm 40 nábojů, jo, zelený. Jo, jo. My jsme mohli zkusit zabrat tady tohle, na modré, víš, pokud tam budem brzo, jako, nějak relativně.
ti borci, co zdrhali, moc nevymysleli, ty brďo. Oni byli strašně daleko od sebe, víš, jak prostě. Jo no. Hej, ta zóna je dobrá teďka. No v podstatě jak mi teď, ale taky nic moc. Já to mám špatně, no vy jste ještě tak relativně dobře, já jsem ještě na tým kopcu. No to je hůř. Dobře, jako vidím školu za kempenou, vole. Ne, škola, vole. Já bych tady asi tady zůstal. Prozatím. Chce barák zabrat nějaké, víš jak. No já bych spíš jako nějaký venek, hoši než barák. Taky no. Baráky jsou zlo, tam zdechnem vždycky. To není pravda, si lehneš do vany a pohrad. No tak, ty si lehneš do vany vždycky. Máš tam pizzu? Jo. Ej, Dušan, já se stavím, jo, na pizzu. Jo, taky asi. Klidně. Taky. Klidně. Já jsem úplně, já jsem chtěl říct, že se nestavím, ale já jsem si úplně uvědomil, že jsem asi v Česku, jo. No vidíš, ty. Máme kousek teďka. No, 255 máme auto. Kde? Na boku. 255 na pokusu. To vykuň, já ji mohl vidět. Jo, tak. vidím. Já vidím hovno, já to nevidím. Pokud taky ty koukáš na 200... On kouká na 210 někam, on je to, ale... A jo, tam je, jo, já jsem se dělal trošku jinam, no. Tak stane, no. No, zóna no. Trochu utekla na školu, ty vole. Ještě dobrý. Mám jít pro to auto? No, máte borci to všechno, energetiáky, něco, že bychom se ještě popřehazovali. Já mám jeden energetiák jenom. Já taky lékárničky. Zatím v pohodě. Můžu dát lékárničku jako. No já bych si vzal klidně. No já mám jenom 23 bandáži, ale mám energetiáky. Tak já vám dám, hele, já vám dropnu dvě lékárničky, tak si vemte každý jednu, jo? Máte je tady. Já to nějak to rozdělím. Je tady jedna. Dík. No jdem pomale. Drop, před náma. Hej, my bychom ho mohli nechat, jestli si na něho uvidíme, no to je daleko. Je, my jsme to jako blízko něho, to bychom mohli zakempit klidně. Mohli bychom to zakempit, nejít pro to, vykylit tam všechny a pak si pro to přijít. Pachra ten East, je tam někdo z těch stromů, ve? Něco tam střílí, no. Ne, to je to na vesku. West bych řekl, no tak. Ten drop, to padá tady mezi baráky ještě. Ty vole, ten drop, no. Myslím, že tam někdo nebude, vole. To je furt no, tam. No z vestu, hoši, z vestu střelba. SKS-ko a... ...ký mrtky. Jo, no. No tady to je v zóně ještě, vole. A, tady je, vole... Co pak? Otvírany. Drop, kurva, kde to je, ježiš, ty až tady do píči, já to dorisknu, no, ty jo, borci. Já jdu s tebou. Tak mi jdem kryt. Tak vykryt, ten. Já bych to kryl spíš tež směrem od školy, ve. Polo AVM-ko, nice. Je tam něco pro mě, trojková helma, paráda. Adrenalin. Co to je ten adrenalin? To ti dá úplně... To máš energetrák úplně hafosilné. Má 20 nábojů a nejsilnější zbrojů může. No tady přes tím říže vidím máte, to. Nemáte někdo osmičkovej, že? Něco z tebe padá, kámo. Můžu tě až čtverku, jestli chceš. Ne. To je ta pičovina, co jsem měl naposled, jsem s tím neviděl nikoho trefit, vole. Porci, furt bych něco vzal na tu M16 dopředu, jo? Já nemám nic, já mám jenom AKčko. Ještě tu mám. Co myslíš na M16 předu, jako něco toho? Hoši, je tady dáčka, jo? V garáži. Tady je velký dvojkový skoup na vrchu, patře. Já jdu na vrch, ježiš pán mu zamotá. Jo, fakt dáčka. Ty vaši, tady se to střílí. To je podle mě z těch paneláků tam. Já tady mám strach tým baráku, ale. Já taky, no. Ty budem muset jít, nikam ven. Ty pak budeme muset jít, jo. Že máme to. Máme to, že? No teď budeš rád chodit. Víte, co bych udělal? Já bych normálně udělal na jezd, vole, na tu školu, vole. Nebo to můžeme pomalu to někde od někať prcat, no. Vezmem dáčku. Ty jako ono teoreticky se můžem plížit nějak, že jo, ta další zóna ještě teoreticky daleko od té školy, vole, takže ty to no, můžeš... No to není trub aspoň.
Jedem s ním. Nebudu dopřed na borci určitě. Jedete s náma? Ne. Do auta nevlezu. Půjdu s tebou ještě, ale... Střílím od někoho. Jsou tady lupe, no. To necháme tady pod kopce. Jo, jo. Jednou rupem hrá normálně, když to máme docela dobře rozehraný. To je někde, ty vole, z těch paneláků, skurvené. Bude to... Ty vole! Festo lupe tady. To bylo si v paneláku. Jo, bude, no, bude. My nejsme v zóně už ještě, ale kurně. Přijďte tady, jak jsou ty stromy tady. Na horizontu tam. Na 240 přebíhal frajer. Je tam vzadu. No pozdě, zalezl. Bacha, aby nám nešli třeba dozad nebo něco. Já myslím, že z té strany jako už asi nic bych řekl. No a na ty na horizontu, tam jak, jsme, tam jak jste se koukali, tak tam běžej, vole. Jsou tam u stromu, vole, tři hovada. Kde? Toho stromu na 255, vole. Já si tam hlubím můj, ani tam nevidím. U té voda dnesky ty, že jo? Knock, jednoho jsem knock. Píča, jenom si náboje. Píča, jenom si náboje. Oni jsou dva knocknutí, tam je ještě jeden. Knock, další. Tam? Já si musím polejít. Výborně, kůň. Oni nejsou v zóně, tak trochu ti máme do... No, tak nemáme dobrou pozici. No, nás budou čekat. Nice, někoho jsem zabil mimo zónu, v zóně. Auto? Jo? What the fuck? Už máme už borec. Jedný borci. Startuje tu motorku, vole. Že jo, někdo tam... Jsme tady dost na ráně. Ale neumřel hned, takže ještě tady někdo bude někde. Ježi tam. A my musíme taky, ale vole, borci. Musíme, no. Ty vole, do to je furt tady s tím autem. No. Oni od toho auta doběli až k tomu, jo? Ke zice. A nebo za tím stromem jeden. Za kterým? Jo, tam je, tam. Jo? Je down, takže byl poslední. Ne, ještě kolik vlastně, pět, jeden? Pět. A tady jak na piču, ale úplně. Já mám to vypadat. Jsou v zóně, to je dobrý. Já vidím borec tam na rohu té školy, jeden. No. Když jen to tam pičo, s tou brokovnicou, vole, na dálku to tam jede, vole. Dobrý jsme v zóně. Jo. Teď to bude peklo teda. Teď to bude. Borci, no, co teď? Aha, vlastně třetí pohled, já to furt zapomínám. To je podvod, vole, jsi za zdí a vidíš všechno. Osm lidí, joši. Ne, ten třeba třetí osoba je hrozná mrtka, to nemám rád. My zase jenom... A, tak ti se tam rubo. Nechte. Necháme je vymrdat se, ale mohli bychom... Poslední jim... dva, jo? Jsou tam u toho auta. Zastavili, vyberinky. Jedeme v tým, tady, v té tělocvičně velké. Jo, tady v té tělocvičně. On nemá podle mě kamit, tady, jo, jeden.
On nemá kam jít, on to prostě nemůže, on by dostal bufty jak karama. Máte někdo granát, vole? Já mám smoke a molotov. Proč jdu po schodech, jo? Kde je, kde, jo? Tady v tým baráku, vole. A musí být na začátku někde, protože tady už je půlka zóna. Já jsem ho hitl AVMkem, takže vám musí být low jak prase, vole. Tady to na to, on musí do zóny, já bych chtěl zabrat zónu. Dobře. Jdem do zóny, pojďte do zóny, všichni. Máme to prostě. Nice. Poslední je, jo, poslední. Ty vole hoši, no, já jsem v zóně. Mimo zónu. A tak, sorry. Pičo, to mě žere hodně, to mě žere hodně. To nic, borci. Hej, víte co, normálně, já bych šel normálně zvem, ty vole, ta zóna je tak jako na hovno. Ty vole hoši, kurňa, no. To nevadí, to už dáme nějak. Bude čekat na nás. Kde jste na střeše, nebo kde? V baráku, nebo kde? Já v baráku. Úplně na tým kraju u tebe. Jo, já jsem s tebou tady, jo. Kurňa! Kde je v tým baráku tam na rohu? Já nevím kde je právě. Musel jdem do zóny, jdem do zóny, musel do zóny. A chci vyskočit do piči. Já nemůžu, že? Jo, je tam. Kde? Za tím nákladňákem. Jo! Nice. Dobrý borci. Musím chcet.